Svítilna Fénix GL06 je zkonstruována speciálně pro použití na krátkých zbraních. Jako světelný zdroj slouží LED Cree XPL High, která přináší výkon 600 lumenů a dosvit až 140 metrů. K napájení používá Lion akumulátor RCR123A, který je součástí balení a nabíjí se prostřednictvím zabudovaného micro-USB konektoru. Lze použít i jednorázovou CR123A baterii, ale výkon se sníží. S akumulátorem je k dispozici režim 600 lumenů s výdrží až 50 minut. S jednorázovou baterií svítí 1,5 hodiny silou 400 lumenů. Přepnout jde také do stroboskopu s proměnlivou frekvencí záblesků. Jedním kliknutím na kterýkoliv ze spínačů světlo zapnete nebo vypnete. Pro momentální zapnutí stiskněte a držte libovolný spínač. Po dobu držení bude svítilna svítit a po uvolnění opět zhasne. Stisknutím obou spínačů současně dojde k aktivaci stroboskopu. Stroboskop lze aktivovat i stisknutím a podržením jednoho ze spínačů a kliknutím na druhý spínač. Montáž na zbraňovou lištu je snadná a nevyžaduje nářadí. Svítilna se nasune na zbraňovou lištu a zajistí páčkou. Lze ji připevnit na zbraňové lišty standardu Picatinny a Glock. Nemusí pasovat na pistole s uším rámem, například ze série Glock Slimline. Svítilna je prachotěsná a vodotěsná podle standardu IPX7, takže vydrží ponoření až do 1 metru. Tělo ze slitiny hliníku pak zajišťuje vysokou nárazůzdornost. Fénix GL06 je vhodná pro profesionály, sportovní a hobbystřelce i airsoft. Hledáte další pistolové svítilny? Podívejte se na Fénix GL19R nebo Fénix GL22.